Krásný den. Týden utekl jako voda a začíná další Express Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Hradec Králové patří dlouhodobě mezi města s nejnižší úrovní kriminality v republice. A aby se bezpečnost mohla i nadále zvyšovat, chystá magistrát nové kamery i asistenty prevence kriminality. Na oba projekty rada schválila žádost o dotaci ministerstva vnitra. Město se na nich bude podílet částkou 520 tisíc korun. Kamerové systémy v některých lokalitách jsou naprosto bezpečné, jsou to tyto hlavní důvody. A potom další, stává se nám, že občané zřejmě nebo možná návštěvníci vozí různý odpad na některá místa ve městě a třeba i to byl důvod požadavek našich komisí místní samosprávy, abychom co si učinili i v tomto ohledu, abychom zabránili vlastně těm nepovoleným víceméně černým skládkám, které máme okolo řady popelnic, takže i tomu by měl ten kamerový systém na pomoci. Zastupitelstvo města Hradce Králové na svém prvním zasedání v tomto roce projednávalo výstavbu fotbalového stadionu. Už po minutě bylo jasno. Magistrát chce stadion vybudovat metodou design and build, tedy navrhni a postav. Na tom se shodla i opozice. Radnice nyní připravuje podmínky pro vypsání v pořadí už čtvrté soutěže. Nový fotbalový stadion by měl stát maximálně 605 milionů korun bez daně a jednou z podmínek soutěže bude dokončení nejpozději v roce 2022. V letošním roce se opraví některá zastaralá kontejnerová stání. Vše budou provádět technické služby. Rada města na tuto akci přesunula 1 000 000 korun. Mezi prvními by se opravených stanovišť mohli dočkat obyvatelé Moravského Předměstí a Třepše. Začátkem března odstartují v Hradecké základní umělecké škole Střezina stavební práce na novém parkovišti pro 15 aut. Určeno bude především pro jednorázové zastavení rodičů s dětmi, které uměleckou školu navštěvují. Proto bude parkovací plocha opatřena 2 elektrickými závorami. Kolaudace stavby se plánuje na konec června. Nové lesní obory, environmentální centrum i stavební úpravy v areálu Stříbrný rybník. To vše letos plánují městské lesy Hradec Králové. V loňském roce městské lesy opravily hájovnu na Černé stráni, rozšířili oboru sjeleny a vylepšena byla i lesní tělocvična. V úpravách nepolevují ani letos. V plánu jsou nové obory pro jeleny evropské, rozšíření obory pro daňky a muflony a pracuje se i na vybudování environmentálního centra pro lesní pedagogiku. Od 1. ledna navíc převzali do své správy areál Stříbrný rybník v Hradci Králové. I tady se chystá řada změn. Město Hradec, byť tady má tu svoji samozřejmě historickou část v centru, tak může nabídnout něco jiného a to je ta jeho výhoda. Řekla bych, že to je takové zdravé město, velmi spojené s přírodou. Stříbrný rybník, to je, řekl bych, takový bonbonek v tomto ohledu, tedy jakýsi vrchol rekreačních možností, oddychových možností, nejen pro občany, ale samozřejmě i pro ty návštěvníky. Na Stříbrném rybníku vznikne například možnost dalšího ubytování. Na nové chatky magistrát uvolní 3,5 milionu korun. Kvůli bezpečnosti bude nainstalován i kamerový systém. V tuhle chvíli chceme vlastně udělat nové venkovní sociální zařízení, novou venkovní kuchyňku a rozjet lepší služby a víc nabídek. Vznikají tam nové atrakce, což je minigolf, laser game, archery game, vodní hrady. Plno vlastně věcí, které osloví toho návštěvníka. Bude zde nově sraz Porsche, jednáme o srazu Harleyů a bude zde vrácena vlastně chytání nebo o zlatou udici. Rybáři se nám tam vrátí dřív a třeba se jednou vrátí chytání auta na udici. Kemp pojede v tom letním období a mimo to období to bude vlastně na těchto akcích založeno a přes tu zimu bych chtěl ubytovat v chatkách například z univerzity studenty anebo někoho, aby vlastně dříve ty studenti tam byli. Tak se budu snažit prostě, aby zase jsme jim to nabídli. V budoucnu se návštěvníci mohou těšit například i na novou restauraci. Městské lesy mají zkrátka v plánu vytvořit moderní kemp. Jedna z představ je i vytáhnout chatky z poloostrova nad vodu a tím budou atraktivně na molech. A jsme na samém závěru našeho expresu. Já vám děkuji za pozornost a už za týden se na vás opět těším. Na viděnou.